posílání pro Kubarova. Puk ve středním pásmu přebírá soupeř. Tvrdě střílí z přihrávky. Bebčak. Kubarov se dostává do postavení mimo hru. Trenér Chvap dává nejlepší body Čechy v lize. Právě jste viděli jeden z nich. Je volný, pálí, obránce zastavil střelu. Prvý konec. Puku se dostal Caryčev. Prvý konec, dostal ho Honroje. Jeden na jednoho, Lombardy je sám. Hráči se sjíždějí na vhazování. Potom zůstává na hole puka. Střílí puk zleva. Len cross. Má puk. Pálí na bránu. Jeden na jednoho. Calgary směřuje do středu hřiště. Burt. Dva na jednoho. Rychlá střela zprava. Rychle pálí. Opět zásah. Vandermeer získal puk. Cílí puk na bránu. Další zákrok. Lorenz se rotýdí. Vzdal se puku. Vandermeer. Cílí puk. Kamaleri přebírá volný kotouč. Rychlá střela a snadná práce proti Tisofa. Díváme se na Jaromíra Jágra. Pálí. Kouk utrpěl na raz. Cílí puk z místa před bránou. Cílí seč musí nestačí. Vypálil puk. Sledujeme Adriana Okojna. Tady je Demon Lenkou. Stojí sám před rankou. Zachycení přihrávky. Vystřelil od mantinelu. Tým Calgary přidrží puk. Posílá puk na branku. Maléry. Dva na jednoho. Pálí z voleje. Dva na jednoho. Vystřelil puk. Zblokovaná střela. A tady je Rinter. Zachycení přihrávky. Tady je střílí z přihrávky. Obral soupeře o puk. Čak. Díváme se na Nilsona, přišel o puk. První konec, Vandermeer. Prus se dostává ke kotouči. Pálí. Dva na jednoho. Nevolný, Kipnusov nastavil puk. Zavený se zmocní puku. Dva na jednoho. Míří a rychle střílí. Tím končí první třetina a stav je nerozhodný, bez jediného gólu. Následuje přestávka. Bude se vhazovat. Vhazování pro Čubarova. Střílí puk na bránu. Sledujeme Adriana Okojna. Další zákrok. Jágr vybírá kotouč. Střílí puk na bránu. Masakr. Puk získává Calgary. A tady je Demon Lenkou. Rozhodčí ponechává výhodu.
Čubarov si půjde odpíkat trest za podražení. Tým Calgary má před sebou svou první přesilovou hru. Mají ve svých řadách pár dobrých střelců, stačí udržovat jednoduchou taktiku. Mířit na branku ve chvíli, kde mají v útočném pásmu hodně mužů. Jeden na jedno a vidíme únik. Stojí sám před brankou. Jeden na jedno. Vystřelil z voleje. A puk je volný. Kamarády. A puk. Další střela. Do touče se zmocnil. Higginly. Tým Calgary zabránil zakázanému uvolnění ve středním pásmu. Potom získává Calgary. První konec. Dva na jednoho. Cílí na bránu. Zachytává střelu. Vystihl přihrávku. Calgary má za sebou svou první přesunovku, ale bohužel se jí nepodařilo patřičně využít. Jeden na jednoho. Vysadil svěžnou ránu. Tým Calgary v akci. Tým Calgary se zmocnil puku. Cílí puk na bránu a blokuje střelu. Perfektní práce. Střelil z voleje. Puk získává Calgary. Kazí přihrávku. Burt. Střel z voleje. Dobrý zásah do přihrávky. A máme tu offside. Jsme připraveni na vazování. Vazování vyhrává Flames. Primo si bere kotouč. Válí z voleje. Neprošlo to. Zblokovaná střela. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Ve středu. Dva na jednoho. Posílá puk dál. Tým Calgary má kotouč. Jeden na jednoho. Pálí z voleje. Trefil přesně a máme tu první gól dnešního zápasu. To je opravdový talent. Mám dojem, že ten hráč má jednu z nejtvrdších střel v lize. Pěkný gól. Hazování vyhrává Flames. Lepčak se zmocňuje puku. Nilsson má puk a bere to už do středního pásma. Dva na jednoho. To je riskantní manévr, pokud si nejsi jistý, že se rozhodčí zrovna nedívá. Naprosto s tebou souhlasím. Vyráží vpřed. Cílí. Dostal puk do branky. Jeho střely zápěstím jsou přesné a rychlé. Natáhne, vypálí a puk letí z hole rychle jako blesk. A přesně tam, kam střelec chce. Hazování vyhrává Calgary. Jeden na jednoho. Puk si bere Calgary. Hrdě střílí z přihrávky. Lombardy. Znovu zásah. A puk se vrhá. Svitela. Jeden na jednoho. Střílí puk na bránu. Puku se zmocňuje. Calgary. Dva na jednoho. Vystřelil z voleje. Conroy přebírá volný kotouč. Jeden na jednoho. Vystřelil z voleje.
Lentos. To je offside. Bude za chvíli ve hře. Hrdý konec. Druhá třetina je za námi. Stav je v tuto chvíli 2-0 a následuje přestávka. Připravují se na vazování. Jeden na jednoho. Dobrý obraný zákrok. Fane. Tou získává Lenkoua. Ještě od voleje. Kamaléry. Fane. 2-1. Cílí puk na bránu. Obrana trochu ještě před brankou. Celá zastavená před brankou. Hodil. Tým Calgary. Zbírá puk. Pálí z voleje. Cílí gol. Tohle se hraje hokej. Obrana vyvolala spolupráce. Stála na správném místě a dostal přesnou přihrávku. Čeho nic se jejich vedení stenčuje a vyhrávají už jen o jeden gól. Jejich soutěž se dostává do formy. Uvidíme, jestli se jim podaří udržet ten úspěch. 2-1. Přestřelil z voleje. Podržel puk moc dlouho. A máme tu hazování. Za brankou. Obral soupeře o puk. Tady je Craig Conroy. A vede puk do útočného pásma. Lombardi. Vystihl přihrávku. Kiprusov chytil tuhle střelu. Zkouší backhand. Lentos se dostává ke kouči. Obral soupeře o puk. Plameny mají puk. Máme tu zakázané uvolnění. Se opět začíná. Karára! Puk přebírá soupeř. Hradě střílí z přihrávky. 2-1. Je volný. Pálí z voleje. Pas. Přihrávka zachycena. Přes střed. Přímý puk na bránu. Postavení mimo hru. Rozhodčí je připraven hodit puk. Svitov se zmocňuje puku. Zachytil puk. Vrací se za svou branku. A bere puk do středu. Tvrdě střílí z přihrávky. Přijá puk rychle dál. Dává gól a zvyšuje stav na 3-1. Hazování vyhrává Calgary. Čak. 1-1. Ještě z voleje. Proust. Obránce zastavil střelu. Posílá dělovou ránu. Pěkný trik Nilsona. 2-1.
střel z voleje. Primo. Tuhle střel také chytil. Další pokus. Kondroj objíždí branku. Skvělý zásah do kombinace. Rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění. Sudí dává signál pro vhazování. Jeden na jednoho. Je neskutečné, co dokáže. Moc hezký manévr. Extra rána. Blackross. Získává puk pod kontrolu. Pálí na bránu. Sebral ho. Mouka. Další zákrok. Oh, zvoní tyč. Pokažená kombinace. Poslal po kabránu a dává gól. Krátce před koncem zápasu ukazují, že si dnes hru skutečně zaslouží. A kotouč má Iginli. Přerušuje kombinaci soupeře. Si vzal Lenkova. Zacha. Zákrok Kyprosofa. Další zákrok. A puk dostal Okojna.